Kniha Bledě-modrá kavkárna je sedmý závěrečný díl série literárních cestopisů pro mládež. Všechno začalo už před 10 lety, to mé literární putování, a začalo to básníkem Karlem Hynkem Máchou. Na základě cest po jeho stopách potom vznikla knížka Básník v Báglu. A následovali další, kdy jsem své tehdy ještě 15-leté hrdiny poslala po stopách Karoliny Světlé, Boženy Němcové, slovenské spisovatelky Margity Figuly, ten díl se odehrával na Slovensko. Pak jsem tu svoji partičku poslala do Španělska, do krajiny La Mancha, což je místo, kde se odehrává děj asi nejslavnějšího španělského románu všech dob, Don Quixote de La Mancha od Cervantese. A další díl se odehrává v Dublinu, v rodišti anglického básníka, tedy irského původu, Oscara Wilda. No a celé to putování, na kterém já jsem opravdu pracovala 10 let, se uzavřelo v Praze tím posledním dílem, a tím literárním hrdinou je spisovatel, který psal německy, celý život žil v Praze a byl to tedy německy píšící pražský žid. Jmenoval se Franz Kafka.